Ahoj, zdravím vás, vítám vás u takového to, natočil jsem video, ne, ne. Tak to, můj Titan kanál. Nahrával jsem, jsem vymazal, že... ono to tady někde bude, vidíte? Tady někde bude. A všichni se říkali, že je to jako můj kámoš, bratranec. Dá se to tak říct, já to beru jako kámoš, že to jsem sám já. Mám dva kanály vlastně, že já vlastně, že kdybyste nevěděli, jak to vlastně beru. Jo. Kdybyste nevěděli, jak to jako beru. Můžete říct, že jsem debil. Takhle, že mám dva kan- že mám, že mám stejný hlas, že já vím, že mám stejný hlas, že já to, to jsem já ten MM King Like, že jeden mám Johnny, tam budu nahrávat Minecraft, Battlefield, Play for Free, Call of Duty a takový, jo, a hlavně, a na Minecraft budu dělat spíš takový recenze, informačky a takový. Takže se odhaluju, kdo jsem. Se odhaluju, kdo jsem. No, já jsem to chtěl odhalit, ale já jsem to chtěl odhalit po videu Craftery, ale už bylo moc pozdě. Takže uvidíte to. Takže vidíte, že to jsem já, Johnny.cz, Titan. Jsme natáčí. Ale na tom druhém kanále, tam budu natáčet Minecraft, i jiný hry, tak mi tam taky, tak mi dejte tam odběr taky, prosím, dejte mi tam taky odběr. Uvidím, dejte mi tam taky odběr. Já jsem vám to chtěl říct, ale neviděl jak, tak jsem řekl, no tak to prostě udělám a tak. A jinak já se teda loučím, doufám, že se vám tohle video líbilo, lajkujte, odběrejte, komentujte. V příštím díle se uvidíme, hlavně na tomhle, na tom budu dělat čarovňák, možná série Craftéria. A to, a já se teda loučím a dejte mi tam na ten můj druhý kanál odběr a budu rád a like a tak. Takže zatím ahoj.